Poslouchej, jaký jsou vůbec tvoje nejoblíbenější pořady v televizi? No tak mám rád docela filmy, jo, a vědomostní soutěže. Jo, no tak si tě vyzkoušíme. Řekni mi 100 Hz za minutu. TCL C815. 100 Hz v jediné obrazovce. 100 Hz pro čistý, plynulý a ostrý obraz i v rychlých akčních scénách. TCL, the creative life.